jo, proč jsem tady na ten zimák? No, jako my jsme v Zlín, teď natočíme takový dokumentární cestopis. A já a Pavel milujeme hokej a my jsme jenom si zážitku a jako pro nás byl super zážitek prostě přijít a hrát hokej. Nejsem poprvé na ledě, ale poprvé na jako hrát hokej. No, nehrála jsem, ale to bylo pro mě jako super zážitek. Strašně moc jsem chtěla to zkoušet. Jaké to být na ledě s Petrem Čánkem? No tak, to byl ten hlavní důvod, proč jsem chtěla to zkoušet. A já jsem měla hrozný tremor, ale on je docela pohoda. Hlavně, jako všechny kluci mi řekli, jako ne takhle, ale takhle, když padám na koleno a ne na zadek. A pak musí mít tohle tady takové, ruku tady dolů. A když to udělám, musí být váha na přední nohy. A pak potom jako s pukem. A jako, já nevím, nebyla jsem tak dobrá, ale jako stihla jsem aspoň jeden gol. Já myslím, že ten brankář byl dost překvapivý. No, určitě tady toto je horší, než když střílí kluci, že? Protože člověk to ani většinou to trošku aspoň přečte, kam by to mohlo letět. A tady tato situace se moc přečíst nedá, no. Jo, ale byla veselá, že jo, taková srandovní. A na tom ledě to docela šlo, jsem čím měl, že i bruslí jako docela uměla, takže určitě dobrý, no.